Celkem 4x ročně se scházejí starostové správního obvodu města Veselí nad Moravou. Účel setkání je ryze praktický. Většina menších obcí totiž nemá dostatek administrativních sil, které by zvládaly sledovat veškeré novelizace zákonů i novinky krajského úřadu. A na schůzce starostů jde o předávání praktických informací především. 22 zástupců obcí Veselska se tentokrát sešlo v Nové Lhotě, vesničce na moravskoslovenském pomezí v podhůří Bílých Karpat. Program byl přitom zcela standardní. Jsou to informace našeho pana tajemníka, který se zúčastnil porady tajemníků na krajském úřadě v Brně. A dále jsou to potom jako různá expoze našich vedoucích odborů, které se týkají státní správy, a vlastně na základě těchto nových poznatků a změn, které se prolínají v legislativě, potom starostové mají možnost dotazů, požadavků na nějaká další upřesnění a zajištění nějakých podkladů v této věci. Kromě praktických rad a novinek seznámil starosta Kozumplík své kolegy také s aktivitou města Veselí ohledně pomoci zaplaveným Čechám. Město Veselí vypsalo sbírku. Sbírka byla vypsána vyloženě cíleně a je to pro naše partnerské město Veselí nad Lužnicí, čili samozřejmě s tímto seznámím všechny ostatní starosty, pokud najdou nějaké možnosti, že by obce přispěly. Právě Nová Lhota je příkladem obce, která nemá administrativních sil na rozdávání. Dodržovat veškerá nařízení kraje i státu, ale musí stejně jako podstatně větší správní celky. Podobné informační schůzky jsou tak velmi užitečné. I přes malý počet obyvatel se ale Nové Lhotě velmi dobře daří využívat finanční zdroje Evropské unie. V posledních letech tady vybudovali síť cyklostezek, trasy pro běžkaře i zcela novou sjezdovku. Tím ale aktivita obce nekončí. Máme u nás novinku, zprovoznili jsme u nás docela oblíbené přeshraniční ekocentrum, ve kterém se konají programy přeshraniční spolupráce a konkrétně ekologické vzdělávací programy pro děti základních škol, mateřských škol. Jezdí sem děti ze Slovenska, z Brezové pod Bradlom, z Kočovců, ze Skalice, z Kálnice, potom tady z regionu z Velké nad Veličkou a z Tvarožné Lhoty tady byly, takže to je taková nová věc, která se nám tady rozbíhá a budu věřit, že i do budoucna úspěšně bude fungovat.